26. května zvolí si československý lid ve svobodném, tajném a přímém hlasování své parlamentní zástupce, kteří upevní výsledky naší národní revoluce a široce rozvinou budovatelský program nové lidové demokratické republiky. Ministr vnitra Nosek podepsal výnos o volbách. 26. května budou podle vyhlášky, kterou jsem právě podepsal, provedeny volby do Ústavodárného národního shromáždění. Budou to po 11 letech opět první parlamentní volby. Na rozdíl od voleb dřívějších půjdou tentokrát k volebním urnám společně s příslušníky všech vrstev národa i českoslovenští vojáci. Voliti bude také mládež, počínaje 18. rokem věku. Jsem přesvědčen, že parlamentní volby budou mít důstojný průběh a že lid rozhodne tak, aby byl zabezpečen další úspěšný vývoj lidové demokratické republiky ku blahu obyvatelstva i státu. V posledních dnech před 26. květnem vyvrcholil volební boj 4 českých a 4 slovenských stran. Každá strana upoutávala pozornost na své volební číslo. Domy, stožáry, mosty, všechno sloužilo za vývěsní štíty volebních plakátů a symbolů. V sobotu dostoupila horečka vrcholu. Na ulicích se debatovalo o vedoucích myšlenkách jednotlivých stran a o nadějích na vítězství. Ale nikde nedošlo k rušivým výjevům, všechno se dělo skutečně v demokratické rozprávce. Volební neděle. V naprostém klidu scházejí se voliči k urnám. Zachovává se vážnost, jaká sluší aktu, který rozhodne o složení Ústavodárného národního shromáždění a o budoucnosti nového státu. Ve 4 hodiny volby skončily. Hned vyrazili do ulic dobrovolníci, aby město vyčistili. Ve volbách vypadá Praha tak trochu jako o pouti. Nyní se musí dát všechno do pořádku. Zatím se už sčítají hlasy. Hlášení jdou dálnopisy do ústředí. Na ministerstvu vnitra v Praze. Sem se soustředují všechny dílčí výsledky a odtud se hlásí do celé republiky. Ministr vnitra Nosek přichází, aby osobně sledoval postup sčítání. Zahraniční novináři doplňují zde svůj obraz o klidných demokratických volbách v Československu. Tak to vypadá v noci na Václavském náměstí. Ampliony hlásí neustále nová a nová čísla. Volební výsledky se slévají v mohutnější a mohutnější proud. Výsledky znáte. Na prvém místě komunisté, pak národní socialisté, lidovci a sociální demokraté. Na Slovensku demokraté, komunisté, strana svobody a strana práce. Národní jednota byla zachována. Letos jdeme do voleb docela jinak, než jak tomu bývalo kdysi a ještě i při posledních volbách v roce 1946. Tehdy bývala Praha téměř skryta pod volebními plakáty jednotlivých stran a ulice a náměstí byly pokryty silnou vrstvou letáků a tištěných slibů. Mnoho sil a pracovních hodin bylo pak zapotřebí, aby se Praha opět vyčistila. Dnes čistíme Prahu před volbami. Směna primátora města Prahy doktora Vacka má na svém štítě heslo: prací jdeme do vítězných voleb, ne hádkou. Je však ještě mnoho lidí, kteří nepochopili důležitost těchto voleb, ve kterých národ s konečnou platností rozhodne o své budoucnosti. Je vlasteneckou povinností těch, kteří si uvědomují, oč v těchto volbách jde, aby navštívili své spoluobčany a v debatě je přesvědčili o důležitosti jejich rozhodnutí.
Nesmí být jednoho pracujícího člověka, který by z pouhé neinformovanosti a neuvědomělosti hlasoval pro bílý lístek. Hlas pro jednotnou kandidátku je hlasem pro mír, práci a šťastnou budoucnost naší republiky. Také česká vesnice věnovala klid předvolební neděle přípravám na volby. Všude se konaly schůze, na nichž si pracující lid venkova znovu uvědomoval velké zásluhy dnešní vlády o povznesení jeho životní úrovně a o konečné splnění všech jeho dávných požadavků. Svou vděčnost projevili českoslovenští zemědělci na mohutné rolnické manifestaci v Praze a projeví ji také v neděli ve volbách. Československá republika se připravila na volby. Praha a všechna města v republice se vyzdobila k historické a slavné události. Ulice, domy, okna a výkladní skříně jsou vyzdobeny jak na svátek. A také to byl svátek, ten 30. květen, den, kdy lid Československé republiky svobodně rozhodoval u volebních uren o své šťastné budoucnosti. Takováhle byla tvář Brna před volbami. A takhle se vyzdobila Jihlava. Příprav na to, aby volby proběhly v krásném a radostném prostředí, se zúčastnila i školní mládež. Ve škole v Nuslích děti vyzdobily své třídy pro rodiče, které sem přijdou hlasovat o cestě, která dovede právě ty děti do šťastného života, do lepšího světa. A když bylo vše pečlivě připraveno a přichystáno, v předvečer voleb vyšli mladí chlapci a děvčata ze Svazu české mládeže do ulic, aby smíchem, tancem a písní pozdravili nadcházející volby. Ne hádky, potyčky a rozeštvávání, ale písnička a tanec byly znakem předvolebního večera. Na Václavském náměstí i jinde v Praze a po celé zemi sledovali lidé už od odpoledních hodin výsledky voleb. 89% voličů v Československé republice rozhodlo o vítězství jednotné kandidátky Národní fronty. Československý lid potvrdil rozhodným způsobem ve volbách 30. května, že cesta, kterou nám naznačil květen 1945 a kterou otevřel únor 1948, je cestou celého národa. Je ráno 28. listopadu 1954. Na pražském letišti přistává mimořádné letadlo. Ještě před necelými 2 hodinami bylo za hranicemi Československa. Teď už kráčejí členové jeho posádky po půdě vlasti a jejich první kroky vedou do volební místnosti. Celá naše země zvolí dnes štěstí a mír, svoji šťastnou budoucnost. Je 9 hodin ráno a to už začíná být živo před všemi pražskými volebními místnostmi. Jedna z nich byla umístěna v budově právnické fakulty Karlovy univerzity. Péče o matky a děti a válka, to jsou 2 neslučitelné pojmy. Proto profesor dr. Lukáš volí poslance míru. Svou občanskou povinnost sem přišli splnit také členky reprezentačního družstva Košíkové. Odevzdávají manifestačně svůj hlas pro kandidáta Národní fronty. Na Arbesovo náměstí přišel volit nejlepší svářeč Smíchovské Tatry Václav Tlamicha. Téměř na druhém konci republiky probíhá druhá fronta našeho boje za mír. Tady volí naše pohraniční stráž. Chlapci, kteří jsou denně připraveni hájit vlast, jdou dnes manifestačně odevzdat hlasy kandidátu Národní fronty. Je to Štefan Figura, předseda jednotného zemědělského družstva. Splnili svou volební povinnost právě ve dnech, kdy se remilitarizace západního Německa znovu stává problémem naší i evropské bezpečnosti. Ale lidé chtějí mír. Proto i v nejmenších vesničkách jednotně hlasovali pro blaho a klidný život naší vlasti.
volby do Národního shromáždění skončily vítězstvím Národní fronty. Byly manifestací pevného odhodlání našeho lidu k dalšímu boji za zvýšení hmotné a kulturní úrovně. Lid Československa zvolil své zástupce. Rozhodl se pro mír, pro šťastný život všech spoluobčanů, zajištěný socialistickou výstavbou naší vlasti. Pro kandidáty Národní fronty hlasovala naprostá většina voličů. Nedělní ráno 12. června 1960. Československo se probudilo do dne voleb poslanců národních výborů a Národního shromáždění. Jména lidí na kandidátkách byla voličům dobře známá. Věru nebylo třeba dělat tajnosti. Poznali je z práce ve svém obvodě, na pracovišti i na besedách před volbami. Vybrali si je sami a mají k nim důvěru. Svůj hlas odevzdal ve volební místnosti na Pražském hradě také prezident republiky Antonín Novotný a jeho choť. Nikdo nezůstal stranou v tak důležité události veřejného života. Volili i pacienti v nemocnicích a v léčebných ústavech. Podívali jsme se také na nové sídliště v Hloubětíně. Lidé tady volí poprvé. Vždyť tyto domy vyrostly teprve po minulých volbách. Večer jsme navštívili ústřední volební komisi. Sem totiž přicházela hlášení ze všech koutů republiky. A byla to hlášení radostná. Vysoká účast voličů a první dílčí výsledky nejlépe vyjadřovaly jednotu občanů naší socialistické vlasti a jejich důvěru v komunistickou stranu Československa. Hodit hlasovací lístky se jmény kandidátů do volební urny, to je jednoduché. Ale podívejme se podrobněji, jak takový hlasovací lístek vznikal. Bezmála 25 tun žlutého a modrého papíru bylo zapotřebí pro lístky do České národní rady a do Sněmovny národů. Pro kandidátky do místních národních výborů papír bílý, oranžový pro okresní národní výbory, růžový pro krajské národní výbory. Prostě státní tiskárny, stroje a lidé u nich měli opravdu co dělat. V Praze volili jako jedni z prvních naši fotbaloví reprezentanti. Odjížděli na dlouhé turné do Jižní Ameriky. V Šumicích na Uhersko-Hradišťsku vyprovodila voliče krojovaná hudba. Hrála do kroku matkám a otcům, tetičkám, strýčkům a omladině. Zasloužilý umělec, herec Jiří Sovák. Národní umělec mistr Jan Zrzavý, malíř, kterého nám závidí celý svět. Nerudova a dneska i Zrzavého Malá strana, to už jsou nerozlučitelné pojmy. A kdo nemiluje národního umělce Ladislava Peška?
dnes nás nedělí divadelní rampa, ale spojuje stejná vůle a touha po lepší budoucnosti. Typická chodská náves v Mrákově na Domažlicku. Sestrám Marii a Aně Bílkovým je dohromady téměř 180 let. Obě skoro po celý život učili mladé lásce k chodským krojům. Štáby zpravodajského filmu nemohly navštívit všechny volební místnosti v naší republice, ale podařilo se jim při filmování dostat se až do nejvýše položené volební místnosti v Čechách, na Hrnčířské Boudy. Spolu s 80 hlasy tady volících občanů hlasovalo pro kandidáty Národní fronty v celém Československu přes 99% voličů. Československý lid hlasoval pro socialismus a mír. Ve volební místnosti číslo 1 na Pražském hradě volil generální tajemník Ústředního výboru Komunistické strany Československa a prezident republiky soudruh Gustáv Husák z Chotí. Ve volební místnosti na Leninově třídě v Praze 6 odevzdal svůj hlas člen předsednictva ÚVKSČ a předseda vlády Československé socialistické republiky soudruh Lubomír Štrougal. Ve východočeském kraji v Sobotce přijeli své kandidáty zvolit členové jednotného zemědělského družstva Nástup přímo z pole, ze sklizně řepy. Socialismus a mír volil na mosteckém sídlišti i zasloužilý umělec Zdeněk Buchwaldek, představitel předsedy Národního výboru z televizního seriálu Muž na radnici. S těmito pocity přišli společně odevzdat své hlasy také trenéři a hráči fotbalového oddílu slavné tradice Bohemians z Praha ČKD. S rovnakým presvedčením odovzdal svoj hlas za politiku Komunistickej strany Československa predstaviteľ úlohy majora Zemana Vladimír Brabec. Se stejnou vůlí přišel k volební urně jistě i herec Jaromír Hanzlík. A takisto zmýšľal, keď odovzdával svoj hlas za kandidátov Národného frontu, aj národný umelec Jaroslav Grus. Až nejzápadnější město naší socialistické republiky. Dnes již 630 let tady v míru žijí a klidně pracují lidé, pro které se stal ažský výběžek po rozsídlení pohraničí novým domovem. Lidé zde řeší každodenní starosti a žijí svými radostmi stejně jako kdekoliv u nás. Dnes i tady odevzdali voliči, převážně pracující ažských textilních závodů Tosta a Ohara, svůj hlas navrhovaným poslancům. Hezky zvesela a do kroku vyhrávala předvolební místností v hlavní budově Plzeňské vysoké školy strojní a elektrotechnické v Nejedlého Sadech dechovka zdejších dopravních podniků řízená Štefanem Pavlovským. A pěkné písničky zněly po dobu voleb i na dalších místech Plzně. Například jen kapela dopraváků bude koncertovat u 20 volebních místností. Dále se představí i lesanka, škodovačka, dechovka železničářů a dalších dohromady 16 souborů zájmové umělecké činnosti. Družstevníci JZD Ohře v Bohušovicích na Litoměřicku si dnes ráno přivstali, aby co nejdříve splnili své úkoly.
Odpoledne jsme většinu družstevníků potkávali ve volební místnosti, kam přicházeli splnit svou čestnou povinnost. Svými hlasy podpořili nový volební program obce a svůj postoj k novým úkolům vyjádřili i svou prací. Letos si například sami zvýšili plochu cukrovky téměř o 20 hektarů. Většina z více než 1000 studentů Vysoké školy strojní a textilní v Liberci dnes volila poprvé v životě. Přesto dávali chlapci a děvčata svůj hlas bez váhání a zcela samozřejmě kandidátům Národní fronty. Proč? Tak například tento hlas byl třeba za 40 milionů korun, které byly v minulém volebním období investovány do inovace výpočetní techniky a tím do modernizace výuky. Tenhle zase možná za moderní koleje, v nichž už bydlí prvních 350 studentů a další přibudou ještě letos. Co pavilon, to přes 100 milionů korun, ale také 160 000 brigádnických hodin, které zde odpracovali samotní studenti. Prostě co hlas, to připomínka, že liberečtí vysokoškoláci vědí o péči, kterou jim naše společnost věnuje a že si ji také váží. Občané střediskové obce Postřelmov patří na Šumpersku mezi nejaktivnější. Vždyť jen vloni se umístili v rámci soutěže národních výborů na popředním místě v okrese. Chloubou postřelmovských je i tento nový sdružený klub pracujících, kde byla umístěna volební místnost zdejšího obvodu. Svůj hlas pro kandidáty Národní fronty sem přišel odevzdat jako jeden z prvních i Jaroslav Sedlák, občan Postřelmova, kterému bylo letos v únoru v Pražském institutu klinické a experimentální medicíny transplantováno srdce. I když v těchto dnech mu ještě zdravotní stav nedovoluje zapojit se do normálního běhu života, věří, že v nejbližší budoucnosti se mu to díky vysoké úrovni našeho zdravotnictví a odborné péči lékařů podaří. Co je zvláštního na téhle volební místnosti? Jedné z 31, které se dnes otevřely v Chebu. Všichni, kteří tu odevzdali svůj hlas, volí dnes poprvé v životě. Jde o vojáky základní služby, příslušníky Chebského pohraničního svazku. Za rok, nejdéle za 2, budou už doma. V Brně, Popradu, Hradci Králové. Ale žádný z nich, to určitě potvrdí ti, co tu byli před nimi, nezapomene na hraničářský Cheb. Vždyť toho tady po nich i hodně zůstane. Jenom namátkou. Vedle své zodpovědné služby na státní hranici pomohli v minulém volebním období brigádnicky při výstavbě prodejny v Libé, bytů ve 3 Sekerách, Házlově, školy v Hranicích. Jenom v loňském roce odpracovali v akci Z skoro 10 000 brigádnických hodin. Když ve středu přivezla nákladní auta na místní národní výbor v Praze 4 Modřanech na 1,5 milionu hlasovacích lístků, nebylo jeho pracovníkům některak do zpěvu. Dnes odpoledne byli však přece jenom už veselejší. Notný kus práce s tříděním volebních lístků je za nimi a do středy příštího týdne prý určitě stihnou všechno. Znamená to rozdělit bílé hlasovací lístky do České národní rady s modrým pruhem do Sněmovny národů a s červeným do Sněmovny lidu Federálního shromáždění, vždy podle kandidujících politických stran a seskupení. Každý volič, a v Modřanech je jich asi 630 000, dostane jeden úhledný balíček s 41 hlasovacími lístky. Třídění se tu podobně jako snad na všech místních národních výborech v republice nezastavilo ani v noci ze soboty na neděli. Pomocnou ruku podali místní občané, modřanští skauti i pracovníci některých továren, například z čokoládovny Orion. Přes žádost Národního výboru však dosud nepřišel pomoci ani jediný student. Předvolební guláš se dnes na Václavském náměstí v Praze sice nepodával, ale těch, kteří si přišli poslechnout koncert za svobodu, bylo požehnaně. Pod názvem Pro všechny, kdo nevolí komunisty, tu uspořádali Československá strana socialistická, Československá sociální demokracie a Československá strana lidová mítink, na kterém představovali své kandidáty. Rušno bylo i na Můstku, kde vrcholily přípravy na večerní rockový koncert na protest proti masakru na náměstí Nebeského klidu v Pekingu před rokem. Sice to nebylo na poprvé, ale trefa to byla. Tedy především pro děti, které přišly na před léty slavné hřiště Sokola Třebež v Hradci Králové. Velké dětské slavnosti pro ně připravila Československá strana socialistická a Národně socialistická mládež. A protože šlo o jeden z chodů předvolebního výběru, nechybělo ani představování kandidátů čísla 3, dále kulturní program, dokonce zavítal i kouzelník. Organizátoři napočítali kolem 4 000 lidí. Stejný zájem byl o velké dětské slavnosti už v roce 1987. Vlastně právě proto byly o rok později zakázány jako nežádoucí.
Poprvé po dlouhé době jsou volby skutečně volbami a ne povinně manifestačním odevzdáním hlasovacích lístků s předem zvolenými kandidáty. Pro názory voličů jsme se vypravili na pražské sídliště Barrandov. Dobrý den, můžeme se vás na něco zeptat? Určitě jste už volby v životě absolvoval mockrát. Jaké jsou pocity z těchto? No, tak já jsem, můj táta a děda bojovali za svobodné volby a já jsem svobodné volby vždycky si vážil a i za totality jsem chodil za plentu. Měl jsem s tím potíže, ale nezradil jsem ani tátu, ani dědu a nezradil jsem svobodu. No, dobrý pocity, protože jsem volila stranu, který věřím. Dobrý den, můžeme se vás zeptat, jaké jsou vaše pocity z těchto voleb? Volil jsem podle svého svědomí. V pořádku. Co očekáváte od poslanců, kteří v těchto volbách budou zvoleni? Kteří budou důsledně realizovat svoje programy, které schválili. No já očekávám, že splnějí naše předpoklady, naše přání všechny, že půjdeme do té Evropy, že se umístíme tak, jak Československá republika si zaslouží.